Country Rádio. Zprávy. Pěkné odpoledne, bylo 16 hodin a připraveny jsou pro vás na Country Rádio další zprávy. Country Rádio. Zprávy 6x6. A tím končíme zprávy na Country Rádio. Hezký den vám přeje Tomáš Adamec. Country Rádio. Klidné rádio do neklidné doby. Country Rádio. Country Rádio. Čaj o šesté. Country počasí. S Country Rádiem na cestách. Posloucháte Country Rádio přes internet na www.countryradio.cz. Písničky na přání